Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Digitální nástroje ve školách. Nová éra personalizovaného vzdělávání. Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je pan Karel Kratovský, který pracuje jako manažer vzdělávacích programů Microsoft Česká republika a Slovensko. Zabývá se problematikou kyberbezpečnosti, umělé inteligence a vzdělávání v oblasti IT. Aktivně poukazuje na příležitosti a rizika, které digitalizace přináší. V dnešním podcastu se budeme věnovat otázkám, které vyplynuly z dotazníku České školy a umělá inteligence, které společně vytvořila Univerzita pedagogická fakulty Palackého v Olomouci ve spolupráci s firmou se vzdělávací divizí Microsoft Česká republika v roce 2023. Obavy učitelů. Bude AI nástrojem pro podvádění studentů? Otázky jsou rozděleny do třech podkapitol. První z nich je regulace ve školství. A z toho výzkumu vyplynulo, že téměř polovina učitelů, celkem 46,7% se ztotožňuje s tím, že umělá inteligence slouží a bude žákům sloužit k podvádění. Chci se vás proto, pane Karle, zeptat, jak je možné efektivně pracovat s tou domácí přípravou, jak vůbec s těm žákům vysvětlit, jak pracovat s umělou inteligencí, aby právě nedošlo k tomu podvádění a tomu, čeho se učitelé obávají. Tak i když ten výzkum vlastně byl realizován v loňském roce, tak je potřeba si říct, že ta umělá inteligence je tady mnohem, mnohem déle a už třeba internetové překladače a další služby tak použijí, nebo webové překladače, jazykové překladače používají umělou inteligenci už třeba 5-6 let, takže ona je vlastně otázka, jestli to je vůbec něco nového. Je jasné, že ty velké jazykové modely, které umí generovat poměrně velké množství většinou jako kvalitních textů, tak samozřejmě můžou některým učitelům dávat jako, řekněme, myšlenku toho, že ty žáci podvádí, ale je potřeba si uvědomit, jak říkám, že ta umělá inteligence je tady už dlouho. Samozřejmě, pokud jako učitel dávám úkoly typu vypracuji referát a že není k tomu žádná vlastně přidaná hodnota, tak pak pravděpodobně takovýto typ učitele, takovýto typ zadání už úplně v tomto roce jako nedává smysl, ale stačí ho jenom malinko posunout do stylu třeba vypracuji referát na určité téma, část zpracuj ty, část nech zpracovat umělou inteligenci a na závěr kriticky porovnej a zhodnoť, v čem jste se shodli, v čem ne, jaké zdroje třeba ta umělá inteligence používala, jestli byly všechny relevantní a podobně. Takže jenom tímhle relativně, řekněme, nepatrným posunem se třeba i ty práce typu esej nebo referát dají nadále používat. Takže se jedná o to, aby ten učitel vlastně dal to konkrétní zadání, aby ten žák tam měl možnost tedy kriticky přemýšlet a dát tam tedy svoje nějaké podněty a svoje úvahy a vhledy, aby to nebyl jenom přepis toho, co mu ta nástroj nabízí. Přesně tak. Určitě bych to, řekněme, neobsáhnul na to, že nepoužiju umělou inteligenci, protože právě díky různým nástrojům, které dneska umí řešit matematické příklady, ty překlady textů a tak dále, to už je tady strašně dlouho, takže to je jenom takový jako další střípek do té mozaiky. Studenti a AI. Zdroje, citace, odkazy a prověřování dat. A mohl byste nám uvést nějaký konkrétnější příklad, jak by měl třeba postupovat žák, když třeba pomocí toho aplikace ChatGPT 3.5 vygeneruje si nějaký text nebo referát a tam jsou nějaké pojmy nebo informace, kde nejsou odkazy. Tak jak má postupovat, protože asi není zase správné, aby to odevzdal jenom tak, jak vlastně se mu to dostane z toho zdroje. Určitě. Tak ono jedno velké téma je samozřejmě, jak správně v dnešní době citovat tu umělou inteligenci, protože u běžných webových stránek, které jsou zpětně dohledatelné, tak to problém není, nebo u jakýchkoliv jiných nějakých bibliografických zdrojů. U té umělé inteligence, kde tím vlastně třeba skončením toho chatu vlastně ta diskuze zaniká, tak je poměrně problém vlastně, jak se domoci té správné citace. Každopádně takovému žákovi asi dneska bych doporučil používej nástroje, které ty odkazy uvádí, protože přesně jak jste zmínila, tak třeba ty minulé verze některých těch nástrojů, jako je třeba ChatGPT a podobně, tak ty odkazy neuváděly, nebo dokonce uváděly špatně, že vlastně si vymýšleli dokonce autory i knihy a tak dále, tak určitě bych jim doporučil používej nástroje, které dneska tohle uvádí správně, uvádí odkazy na relevantní webové stránky.
A pak samozřejmě to je ta první část, kterou ten žák udělá třeba doma. No a pak je samozřejmě na tom učiteli, aby probrali, které zdroje jsou relevantní, které ne, jak si ověřit třeba tu informaci z více zdrojů a podobně. Takže myslíte, že ty učitelé by vlastně těm žákům měli i dát nějaký návod na to, jak ty zdroje ověřovat? Říct jim, které jsou relevantní, které nejsou relevantní, než s tím vlastně vůbec začnou? Určitě, protože ono se může zdát, že ty děti jsou dneska, ty žáci obecně jsou jako mnohem dál než ty učitelé, ale ono to je jako pravda jenom jako v úzkém pohledu. Protože ano, možná některé ty věci jako technicky umí používat lépe než někteří ty učitelé, ale ten učitel nám má mnohem větší přehled o tom, jaké jsou dostupné zdroje, jaké jsou relevantní informace, umí si uvědomit třeba problematiku fake news a dalších věcí, což ty děti zejména třeba na té základní škole vlastně ani z podstaty věci ještě jako znát ani nemohou většinou. Takže od jakého věku byste třeba doporučil, že už byste ty děti s tím měli nějakým způsobem seznamovat? Jo, aby to pak vlastně pro ně tu práci v podstatě usnadnilo nebo pomohlo a aby i těm učitelům vlastně... Tak myslím si, že takovým jako ideálním věkem nebo obdobím, kdy začít, tak určitě jako je ten druhý stupeň. Zase je potřeba si uvědomit a pro mnoho těch učitelů, a to říkám sám jako bývalý pedagog, který 11 let učil, to bylo obrovské jako otevření očí, že vlastně tu službu, která byla vlastně jedna z nejpopulárnějších na světě, kdy během 2 měsíců ji začalo používat více jak 100 milionů uživatelů, tak se ti děti a ty žáci naučili používat sami. Jo. Takže jedna věc je ano, technicky to umí s tím pracovat, ale druhá věc, jak to správně použít a jak ty ověřit ty informace, tak to je samozřejmě pořád v roli toho učitele. Mm-hmm. Takže souhlasíte s tím, že by se třeba to používání umělé inteligence mělo nějakým způsobem regulovat ze strany učitelů, třeba při práci v hodině nebo v domácí přípravě? Jestli je to vhodná cesta vůbec, jako ta regulace nějakým směrem? Je otázka samozřejmě, jestli to má být regulace na základě třeba, nechci úplně teď zabíhat do detailů, na základě nějaké ochrany osobních údajů a tam jsou už třeba nějaké věkové limity pro vytváření těch účtů, těch jednotlivých služeb a podobně. Na druhou stranu tu regulaci AI, a zase se budu opakovat, u těch webových překladačů, těch webových vyhledávačů, které dneska pracují na vlastně základě AI, u těch aplikací na řešení příkladů z matematiky. To dneska už je věc, která je dostupná 5-6 let a stejně používá AI a vlastně nikdo to neřešil a teď najednou to vypadá, že je potřeba to jako hodně regulovat. Takže úplně si nemyslím, že bychom tou regulací, řekněme, něčeho dosáhli, ale je to o komunikaci v té třídě, o tom, aby ten učitel samozřejmě s těmi žáky pak probral, kde třeba vlastně ta umělá inteligence neměla pravdu, jaké zdroje používala a podobně. Dobře, děkuji. Jaké nástroje spadají do kategorie umělé inteligence? Tak vy jste zmínil, že vlastně jsou tady už téměř od roku 2016 například ten online překladač, který oni používají. Tak jestli je na místě seznámit vyučující s těmito fakty, aby opravdu si uvědomili, že už je to tady na trhu několik let a aby neměli strach z toho to další ty nástroje v té výuce používat. Asi je vždycky nějak rozsektorovat, říct, pro co je třeba jaký nástroj dobrý a vlastně ty žáky tak provést. Je to tak, samozřejmě já chápu, že my tady jako žijeme v určité bublině a že ten běžný učitel tohle se vnímat nemusí, ale pojem vlastně umělá inteligence byl poprvé použit v roce 1955 a o zhruba 10 let později vznikl už první chatbot. Jo. Takže to je věc, která jako samozřejmě má velkou historii, ale chápu, že vlastně pro mnoho učitelů vlastně ta umělá inteligence jsou teď ty jazykové modely, ať je to ChatGPT, ať je to Copilot, ať to jsou jakékoliv další. A samozřejmě pokud dávají právě ty typy těch úloh, které dneska ta umělá inteligence umí jako jednoduše vyřešit, tak samozřejmě mohou se trošku jako obávat toho, že ti děti to budou mít mnohem jednodušší, protože prostě zadají jenom ten správný prompt, to zadání toho vlastně úkolu. A dneska není zas takový problém říct třeba vypracuj mi referát v angličtině o České republice a udělej to na úrovni žáka 8. třídy a přiděj záměrně 6 gramatických chyb. Jo. Pak samozřejmě ten pedagog víceméně jako nemá šanci úplně ověřit jenom na základě té práce, jestli to byla práce umělé inteligence nebo toho studenta. Na druhou stranu si myslím, že asi téměř každý pedagog umí a toho žáka zná, umí položit 2-3 dobré otázky na to, aby poznal, jestli ten žák tomu tématu doopravdy rozumí, nebo jestli to doopravdy nechal vygenerovat jenom pomocí umělé inteligence. Takže třeba zmínit, aby se učitelé nebáli ty nástroje využívat, ale musí změnit nějakým způsobem formu té výuky, těm žákům vysvětlit, jak s tím pracovat, aby to vlastně pro ně mělo smysl a jenom jim to neulehčovalo tu práci. Přesně tak, přesně tak. Dobře. Hybridní tandemová výuka budoucnosti. Učitel a AI.
Můžete mi teda říct, jak si představujete, nebo jak by mohla vypadat nějaká hybridní výuka za 5 let, třeba na prvním stupni, v 5. třídě, například v hodině matematiky nebo českého jazyka? Tak obrovskou výhodou té umělé inteligence je samozřejmě, jako řekněme, její kapacita, výpočetní výkon a možností množství uložených informací, a jedním z těch vlastně nejčastějších přínosů, které umělá inteligence do vzdělávání přináší, tak je personalizace výuky, protože vemte si, že jako učitel třeba na tu matematiku máte 3 třídy a teď vlastně u každého toho žáka si pamatovat třeba, s jakými matematickými operacemi má největší problém, a pak pro každého z těch 90 žáků vytvářet personalizované zadání, aby se posunul v tom, v čem má největší problém, tak je, neříkám, že jako nereálné z pohledu toho, co by ten učitel zvládl, nebo ne, ale časově nereálné. To prostě samozřejmě jako není možné. Ale ta umělá inteligence tohle to už i dneska umí. Jo? V rámci třeba výuky čtení, nebo i připravuje se právě takovéhle nástroje, nebo některé i jsou na tu podporu té matematiky, tak vlastně pedagog, učitel zadá nějaký jeden takový, jakoby řekněme, prvotní test. Ta umělá inteligence u každého toho žáka ví, s čím má problém, jestli je to sčítání, jestli je to násobení do 20, do 50, do 100 a tak dále. A potom vlastně vidí ten učitel u každého toho žáka, s čím má největší problém, a je mu schopné na 1-2 kliknutí vygenerovat vlastně test nebo nějaké procvičování těch pro ně problematických příkladů, aby se posunul přesně v tom, v čem má problém. Takže se nemusí učitelé ale do budoucna bát, že by vlastně přišli o práci a vyučoval za ně, dejme tomu, nějaký robot nebo online tutor. Je to jako poměrně častý dotaz, který dostáváme. A já na to používám takový hezký citát, že učitelé nebudou nahrazeni umělou inteligencí, ale těmi učiteli, kteří tu umělou inteligenci využívají. Protože prostě z podstaty věci budou efektivnější, budou rychlejší, budou umět zadávat ty personalizovaná zadání, a všichni samozřejmě víme, že ta role toho učitele není jenom tomu žákovi předat nějaké informace, ale nějaká výchovná, socializační a podobně. Takže myslím si, že minimálně v nejbližší době určitě ne. Má být AI začleněna do školních osnov? A souhlasíte s tím, nebo jaký máte názor na to, že když budou žáci využívat ty různé formy umělé inteligence do budoucna, zda by to tedy mělo být součástí osnov nebo nějakých školních vzdělávacích programů? No, asi jsme všichni viděli, jak během toho posledního roku a půl se to téměř jako o 180 stupňů obrátilo. A když si vezmeme, jak třeba dlouho trvá procesně dneska něco dostat do osnov, než podle toho, co třeba jako začne učit a podobně, tak si myslím, že ani jako není úplně šance teď držet tempo s tím, vlastně, co ta umělá inteligence dneska umí, protože většinu těch věcí, které tady dneska pak budeme si povídat nebo i ukazovat, tak třeba před rokem ještě vlastně nebyly vůbec dostupné. Jo? A za ten rok, dva to bude samozřejmě zase úplně někde jinde. Takže určitě v nějaké, řekněme, obecné míře určitě, ale čím obecnější, tím lepší, protože ten vývoj jde dneska neskutečně dopředu. Dobře, děkuji. Podporuje AI kreativitu ve výuce? Já chci se dále zeptat, jestli ještě existují nějaké jiné metodiky nebo postupy, jak ještě můžete připravit výuku s tou umělou inteligencí. Jaké jsou ještě další nástroje, nebo co byste doporučil vlastně učitelům, aby to neubíralo žákům na samostatnosti při řešení nějakých problémů nebo těch referátů? No, my dost často vlastně slýcháváme a objevuje se, že ta umělá inteligence zabíjí kreativitu těch žáků. Já vemu třeba jeden příklad, že kromě generování textů, tak dneska ta umělá inteligence umí velice dobře pracovat s grafikou, jsou různé vlastně jako i kromě těch jazykových, taky obrazové modely, a tam vlastně potřebujete zadat poměrně dobře ten prompt, a ideálně třeba ještě v angličtině, kde pak ty výsledky jsou ještě přesnější, na to, abyste vlastně dostali přesně ten obrázek, který chcete. A zkuste si třeba jako učitele někdy vyzkoušet tyhle si nástroje se žáky a zjistíte, že dost často ty žáci vlastně v hlavě ten obrázek mají úplně jakoby před očima, i by ho třeba dokázali nakreslit, ale popsat ho tak vlastně, aby ta umělá inteligence ho uměla takhle zpracovat, na to potřebujete znát poměrně jako hodně třeba nějakých přídavných jmen, jo, různých prostě názvů, i třeba nějakých fotografických technik a podobně. Takže si myslím, že z pohledu kreativity jako určitě se není čeho bát, a samozřejmě je spousta věcí, které třeba v minulosti, v historii lidstva jako jsme si mysleli, že jako zabíjí tu kreativitu a podobně, ale jak je vidět, tak lidstvo se samozřejmě pořád vyvíjí. Takže prostě potřeba sledovat ten pokrok a nebát se toho, využít to prostě v jakýmkoliv formě předmětů, třeba i pro výtvarnou výchovu. Jo, přesně tak. Jo. Ve výtvarné výchově je dneska už plno učitelů, kteří používají právě tu umělou inteligenci, a tady možná ještě pak jeden takový jako malý apel na ty pedagogy i samozřejmě na ty, kteří nám vyplňovali vlastně ty data k tomu výzkumu.
mnoho pedagogů vlastně zkusilo tu umělou inteligenci třeba v té verzi před tím rokem, kdy to ještě nedávalo tak přesné výsledky, nebo to takzvaně halucinovalo, že to vlastně si vymýšlelo ty odkazy, vymýšlelo si i ty autory a řekli si, hele, tak jako tohle, co mě